Základna letecké záchranné služby v Karlovarském kraji bude. Počítá s tím už i ministerstvo zdravotnictví. Posledním krokem je schválení vládou. Vrtulníky by k pacientům mohly začít létat v roce 2028. Zkušební provoz by ale měl být dřív. Kratší doletový čas a větší komfort pro ty, kteří leteckou záchrannou službu potřebují. O zřízení vrtulníkové základny pro záchranáře usiluje Karlovarský kraj už dlouhou dobu. Teď se, alespoň to tak vypadá, ledy pohnuly. Ministerstvo zdravotnictví je pro, řada je na vládě. Ten materiál jde do vlády už přímo s tím, že v Karlovarském kraji bude stálá základna letecké záchranné služby, abychom mohli pokrýt celý kraj v té doletové vzdálenosti 20 minut. Karlovarský kraj je přitom cílem ostrých zásahů leteckých záchranářů celkem často. Kromě dopravních nehod je vrtulník třeba při úrazech v těžko dostupném terénu, například v rozlehlých Krušných horách. V kraji navíc stárne obyvatelstvo a počítá se proto s tím, že zásahů vrtulníků bude přibývat. Samozřejmě, že by to bylo dobrý. Jenom pozitivně, samozřejmě. Je to blíž než do Plzně, samozřejmě, takže určitě. Záchranářské vrtulníky by měly startovat přímo z karlovarského letiště. Základna letecké záchranné služby by tady měla stát už v roce 2028. Nicméně to vůbec nevylučuje zkušební provoz, který by měl začít podstatně dřív. Ten termín konečný ještě není dán, ale může to být příští rok. Vrtulníky by s největší pravděpodobností provozovala soukromá letecká společnost, tak jako v jiných krajích. S armádou, co by se záchranáři se totiž do budoucna už nepočítá. Záchranářskou část posádky by pak tvořili zaměstnanci krajské zdravotnické záchranné služby. O práci leteckého záchranáře je už teď velký zájem. Tomáš Polák, CNN Prima News.